Mezivládní platforma pro biodiverzitu a ekosystémové služby pracující pod záštitou OSN vydala zprávu o stavu světových ekosystémů. Na dokumentu čítajícím 1800 stránek pracovalo 3 roky 145 odborníků z 50 zemí s využitím příspěvků dalších 310 vědců a desítek tisíc odborných článků. Jedním z vedoucích autorů této zprávy je profesor Pavel Kindlman z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd. Zjistili jsme dost nepokojivé zprávy. V podstatě ta hlavní asi to, že zhruba milion druhů je ohrožený vymřením. A jestliže máme teda dohromady asi řádově 8 milionů druhů organismů, tak je to nějakých 12,5%. A mnoho těch druhů je ohrožených už vymřením během nejbližších desetiletí. Paleontologové mluví o 5 největších vymírání druhů v průběhu dějin Země. Z nichž nejznámější je to nejmladší, kdy zhruba před 65 miliony lety vymřeli dinosauři. V současnosti vědci začínají hovořit o 6. vymírání. Těch předchozích 5 vymírání bylo vždycky způsobeno nějakou přírodní katastrofou. Spadnul meteorit, vybuchla sopka, změnilo se klima a tím pádem vyhynulo 50-75% druhů organismu. Teďko je to vymírání specifické tím, že ho nespůsobila přírodní katastrofa, ale člověk. Zpráva uvádí, že nejzávažnější příčinou vymírání jsou změny ve využívání pevniny a moře, vedoucí ke ztrátě přirozených stanovišť. To jsou takové stanoviště, které nebyly příliš zasaženy člověkem dosud a kde složení druhů je zhruba takové, jako by bylo, kdyby tu nebyl člověk nebo kdyby tady byli lovci mamutů. U nás ta přirozená stanoviště tvoří už jenom, já nevím, 10% celé rozlohy. A jestliže to jedno, které nám zbylo, Šumavu například, zdevastujeme, zkomercionalizujeme, no tak už nebudeme mít vůbec nic. Takový systém prostě zmizí ze zemského povrchu. Šetrné a zodpovědné chování k životnímu prostředí závisí jistě v určité míře na každém z nás. Zásadní a rozhodující podíl k němu ale mají politici. Každý z nás by měl hodně nahlas mluvit o tom, že je třeba tu přírodu chránit a říkat to politikům. Ať už přímo nebo nepřímo pomocí nějakých prostřednictvím nějakých peticí nebo prohlášení, protože ty uvažují v horizontu 4 let. Jde jim o to, jak si získat hlasy pro to, aby byli znova zvoleni. A jestliže uslyší, že my, obyčejní občané, chceme tu přírodu mít takovou, jaká je tady, a ne ji komercionalizovat pro bohatství pár vybraných jedinců, tak budou muset tyhle názory respektovat. Zpráva o stavu světových ekosystémů je důležitým pozitivním krokem a pokud se podaří prosadit navrhované změny, bude snad ještě možné nepříznivý trend zvrátit.